Dobře, tak jestli má někdo nějaký dotaz z publika? To je náš oblíbený klient. Majku, proč se mnou vaše firma nekomunikuje, když mi dlužíte nějakých asi 18 000 na pokutách a na exekučním příkazu, co mi přišel? Hele, protože s tebou bude komunikovat soud, kde jsme podali 2 žaloby proti tvému počínání a nemyslím si, že je jako úplně vhodný tady argumentovat něčím takovým, když dáváš na internet svoje fotky svýho, když tak řeknu slušně, konečníku. Tak možná, jestli máš nějaký zkušenosti s nimi, tak... Klidně pojď tady, ať tě všichni vidějí, jaký jsi krásnej. Majku, a ty máš právnickou fakultu? Ne, já mám základní školu. Základní školu Emmy Destinový. Jsem taky budu na bankovkách. Na to byl vtip. Chcete to někdo vidět? Klidně tady jakoby je to k dispozici. Asi pokud to točíte, tak doporučuji to nikde nedávat na YouTube a tak podobně, jinak vám to claimnou. Jsem se tě spíš ptal, jak je možný, že jste mě teda neobhájili, mimochodem nejsem jediný, koho jste neobhájili, já neznám vlastně nikoho, koho vy byste obhájili. Tak se stav k nám do kanclu, máme ho tady 100 metrů od Ozvali se mi asi nevím, desítky lidí prostě se stejnýma zkušenostmi, jako mám já. Ty tu mluvíš jenom prostě o nějakých mojich videích. Mě zajímá, jak je možný, že když tvrdíte, že obhájíte 98% teda přestupků, jak je možný, že neznám žádného člověka, kterého vy byste úspěšně obhájili. Sepiš mi jména těch lidí a já jsem schopný ti napsat jakoby přesně kauzy, jak dopadly a tak podobně. Nevím o žádném tvým nějakým příbuzným nebo tvým známým, tak jak tvrdíš, že by se tam něco posralo a tak podobně. Já se mluvám. Já ještě, abych teda to uvedl na pravou míru, tady Drozda, který si říká Tvrdý Bob znám, on je velký Majkův kritik, mají spolu velký spor, tak jsem ho pozval, jestli by mu nechtěl něco říct. Já jsem na to nikdy nereagoval, my spolu spor nemáme. To řeší naše právní oddělení a to jako, mě to je jedno. A teďka, co jste říkal o tom, že má nějaký sprostý videa, to jako nebyla reakce, nebo... Jaký sprostý videa myslíte? Jako s tím zadkem nebo to s tím? Nějaký takový videa, to jako nebyla reakce. Tak to je obrázek a ten mi byl doručen jedním z našich advokátů, ať si s tím naložím jak chci a viděl jste snad, abych s tím někde jako nakládal, že bych to zveřejňoval nebo něco? Jako reagoval, tak teďka na ně nějak jako reagujete, reagoval jste na ně nějak jako předtím, tak mi to nějak jako moc nejde do hlavy. Říkáte, že nemáte spor, ale řeší to právníci, mně to připadá jako jenom samý takový keci. Já jako osoba absolutně tuto osobu neřeším, je mi to zcela ukradený a já jsem naučený, že mám... Prosím? Proto to řeší právník za vás. Ano, samozřejmě, řeší to naše právní oddělení. Máte to ukradený a řeší to za vás právník, který ano, si platíte. Ano, se k těm videím dostali a samozřejmě na to koukají, přepisují to a dávají tam různý právní prostředky, které jsou potřeba dělat tady s těma lidma. Když zítra pošleš e-mail s dotazem, zítra budu v kanclu od 4 do 7. Já jsem posílal e-mail asi 4krát. Dobře, tak to zítra pošli. Dotaz publika, padl tady Můžu to jenom doodpovědět? No, jako má to být diskuze a ne žádný váš jako spor, jsou tady diváci. Tak povídejte a já nejdřív odpovím na vás a potom tady na pana. Hleďte se, pan Oganesian, říkal jste tady případ pana Breivika, který vystřílel tu vesni, nebo ten tábor a právo na obhajobu. Takže vražda už je moc, ale páchat dopravní přestupky, při kterých jezdíte 110 km na 50, to pro vás jako není amorální. Samozřejmě, pokud je to na Nuselském mostě nebo před Nuselským mostem, který má 3 pruhy a v pravém pruhu jedou 3 vozidla a vy jedete zcela nebo úplně v levém pruhu a nikoho tam neohrožujete, chodci tam nechodí, protože je to most, pokud by tam chodili chodci, tak by museli asi lítat, nebo nevím. A tak je to zcela normální. No tak jako jasně, ale tady jde o princip, ne o míru toho přečinu, přestupku nebo trestního činu. Já jsem se na to ptal jenom z jednoho důvodu, a to, že jsou lidé, kteří, a to byste si měli uvědomit, že společnost tvoří lidé, kteří vás neznají z videí a dají jim o nějakou takovou tu obecnou morálku, která by se měla dodržovat. A mně se upřímně dost příčí to, co ten váš biznis, tomu nechci říkat pojišťovna, dělá. Protože my sami měli v rodině případ, kdy nalitý 19letý frajdírek smetl osobní vozidlo a při kterém zahynulo 7letý dítě. Proto jsem jako obecně proti tomu, co děláte, protože vy, a to byl začátek té diskuze, než jste tady zvrhlo v to vaše handrkování a přeměřování si ega, že v podstatě vy tady rozvolňujete ty stavidla a že spousta lidí nebude ty zákony porušovat a jo, vy si řeknete, jako já třeba jako jedu 110 na 50, když tam nikdo není.
ale to jste vy. Bude spousta lidí, co to jako nebude dělat. A náhoda je blbec, může se stát jako nehoda, neštěstí na světě a potom jako, jak se bude těm pozůstalým žít. Ne, na to nemusíte odpovídat, to si jenom třeba zamyslete pro sebe, protože to asi nepochopil na začátku. Helejte se, to je věc nebo respektive na tohle téma nám chodí denně zprávy, ať už na Facebooku, maily a tak podobně, to je asi v tuhle chvíli jedno. My nad tím přemýšlíme každý den, ono to je jako, my v podstatě nemůžeme jako říct tomu člověkovi, hele, tohle je zrovna věc, která se nám nelíbí, jak to neobhájíme. Jo, jako my nenapadáme lidi k páchání přestupků, ani to jako dělat nemůžeme ze zákona. Jo, věc druhá je, co je horší, jestli tady prostě nějaký Slovák řídí republiku a nějaká Slovenka řídí magistrát, anebo jestli je horší to, že obhájíme prostě rychlost překročení. A hlavně, jako ty lidi budou páchat přestupky, když my nebudeme, a páchali je i předtím, když jsme byli. A věřte mi, že my tady budeme, dokud bude právo na obhajobu, tak tady budeme. A budeme to dělat tak, jak to děláme. A teď jsme vymysleli nový obstrukce, takže to budeme dělat ještě rafinovaněji. Teďka se vyjádřil ty, Majku, jako poslední. My už teďka to tady musíme ukončit, Jo, pohoda. protože už tady končíme. Chceš Děkuji za pozornost. Poslední věc, taky k vyjádření od tebe? Proč jste mi vlastně místo odpovědi na ty maily, jste si zablokovali jako... můj telefon, ty tady vytahuješ jenom nějaký moje žaloby, co na mě podáváte kvůli mým videím, nějaký fotky. Kvůli Kvůli tvým lžím, ne kvůli tvým já vůbec tady na tebe netahám žádnou špínu. Jenom mě prostě zajímalo, jak je možný, že místo toho, abyste mi odpověděli nebo prostě mi informovali o tom, že nějaký případy byly prohraný, tak místo toho jste si mě prostě zablokovali jste si můj telefon a přestali jste se mnou komunikovat. Já jsem ti část svého názoru řekl, doufám, že ten zbytek si domyslíš. Jinak co se týče těch fotek, kdo mě sleduje na YouTube, ví, že já jsem Magor. Já na Instagramu sleduju jednu osobu a to je moje firma. Nikoho jiného nesleduju, protože mě nikoho jiného život nezajímá. Já mám na Instagramu 60 nebo 50 tisíc fanoušků a já jsem fanoušek jenom jedné stránky, což je naše firma. Tak to, že nikoho jiného, než se sám sebe Majka nezajímá, to je, myslím, hezký dovětek. Mě mrzí, že všichni jako odešli, ale jsem rád, že jsme se k tomu dobrali nakonec. A děkujeme moc krát vám, pár, kteří vydrželi až do konce k tomuhle závratnému vrcholení. Tak to mějte a jedem ožralý domů ze srandy. Třeba natočíme video. Tak díky moc, Majku, že jsi dorazil. Díky za pozvání a buď dobrý. A kupuj hlavně oblečení na nebuďměšťák.cz. Tady vracím mikrofon. Já si ne, díky. Čau.